18. hodina 10. prosince patřila koledám. Kde všude tomu tak bylo a proč? Na to jsme se zeptali redaktorů Boleslavského deníku. Za pár minut tady vypukne akce Česko zpívá koledy, její čtvrtý ročník, pořádají Boleslavský deník. Letos ve spolupráci se Základní uměleckou školou Mladá Boleslav a s podporou Českého rozhlasu Region. Zaspíváme si 6 notoricky známých českých vánočních písní a právě Základní umělecká škola nás doprovodí na hudební nástroje. No a měla by to být taková chvilka pro zastavení, na chvilku zapomenout na to, že tady všude kolem zuří nákupní horečka, protože se nacházíme v obchodním centru Olympia, které nám už po čtvrté poskytlo přístřeší. První, kdo s tím přišel, byli kolegové v plzeňském deníku a mysleli to jako takové zastavení v tom adventním předvánočním čase. A zároveň to byl v podstatě pokus o takový první veliký společný sbor na různých místech celé republiky. Letos už je to 570 míst po celém světě, nejenom v České republice. Připojili se k nám i v Německu, na Slovensku a docela zajímavé je, že se zpívá dneska i v hlavním městě Kataru. Do Olympie si zaspívat dorazili desítky lidí a ti, kteří neznali slova, měli k dispozici i zpěvníky. Já jsem si přišel dneska hlavně koledy poslechnout a samozřejmě se přidám, protože mezi těmi třemi zpěvačkami je i moje dcera, takže se na to moc těším. Doufám, že si to užiju. Nejoblíbenější vánoční píseň je Česká mše vánoční od Jakuba Jana Ryby, kterou několikrát za sezonu si chodím se sborem zaspívat do kostela, takže to je taková moje nejoblíbenější vánoční klasika. Během vánočních svátků si jistě i každý sám doma zaspívá tu svou nejoblíbenější. Pro První Boleslavskou Blanka Holoubková.